Tento podcast vám přináší Draken. Ze studia Games.cz se vám hlásí vysílání 690. podcastu Fight Club. Dnes je tady Petr Poláček, šéfredaktor Games. Čau Petře. Nazdar. A potom tady chybí Lukáš Grigar, chybí tady i Martin Bach, kteří tady bývají obvykle. A namísto toho je tady Miloš Enderle z firmy Giva. Ahoj Miloši. Ahoj. A Pavel Prouza. Čau, čau. Pavla možná znáte z vynikajícího seriálu Vaříme s Prouzou, který vycházel v Levlu a Pavel tam ukazoval lidem, jak mají dělat pici a tak podobně. Tisíce děkovných dopisů, ano, ano. Tak a pro vás pro oba je to premiéra tady vlastně v našem podcastu, tak my jsme rádi, že jste přišli, ale ještě předtím, než si řekneme, proč tady vlastně jste, tak poprosím Petra, jestli by mohl trošku zaservisovat, udělat takový to, co vás čeká a nemine na Games. Hele, dneska to zkrátím. Já jsem ten úvod taky zkrátil. Taky jsi to zkrátil, dobře. Tak já to zkrátím extrémně. Jediné, na co chci upozornit, je Fight Club speciál 10letému výročí vydání České mafie, který se natáčel minulý týden. Ty si ho střihnul teďka. Ještě se k němu... Já jsem ho hrozně zkrátil taky. To je dobře. Já myslím, že to tomu jedině prospěje. Každopádně přidá se tam znělka a někdy k konci týdne to vyjde. Takže na to se můžete těšit a já to rovnou odpíchnu od té mafie. To je hra, která vyšla před 10 lety a Miloši, ty dneska děláš hry pro Facebook a plánuješ nějakou expanzi na ty mobilní platformy jako velikou. Ještě než se k ním ta dostaneme, tak ty si před chvílí říkal, že vlastně s tou mafií tak trošku máš nějaký zkušenosti, respektive jsi tehdy znal Petra Vochosku, když to začínalo. No vlastně v mý první firmě jsme měli společného investora, který teda říkal krásnou větu, říkal, že PCčka jsou pro inženýry a pro normální lidi, že jsou konzole. Tak to jsem nejdřív nechápal, ale musím říct, že teď tomu naprosto rozumím. Proto taky děláme do casual her, který teda jsou z PCček, ale v podstatě jednoduše dostupný. No a Petr vlastně byl další investice Illusion Softworks, který dělali Mafii, a navíc jsem seděl v té firmě ještě s jeho bývalým spolužákem z Poličky, takže jsme se s Petrem i vídali a my jsme vlastně i tady v té firmě udělali první mobilní aplikaci, která už byla tak trošku social. Ale to mluvíme o době tak před 15 lety, ne? To nemluvíme o době před 15, ale vlastně před 12, možná 13 lety, kdy přišel na trh Nokia 7110, první telefon vlastně, který fungoval s internetem. VAP asi už dneska nikomu nic neřekne, možná pár odborníkům, ale v podstatě bylo tam možné dělat určitý prehistorické věci těch předchůdců aplikací, které dneska fungují. A hlavně tam byly SMSky, což byl úžasný nástroj, a tehdy, jak to chtěli operátoři zpropagovat, tak tam byl jakoby free balíček, takže bylo zajímavý, když jeden napadnul druhýho, tak mu přišla SMSka brance. A to bylo fakt jako, se to šířilo jak lavina, to znamená takovým tím virálním šířením kamarád na kamaráda. Jo. Hele, my jsme zvyklí slýchat o mobilních hrách nebo o těch casual hrách třeba pro mobily nebo i pro ty Facebooky teprve posledních pár let. Mm-hmm. Ale evidentně jako ty si měl ten základ už před těmi 13 lety, kdy si o tom začal uvažovat, že jako tímhle směrem by se to mohlo vydat. Jak se to potom vyvinulo v průběhu těch let? No, mě právě hrozně zarazilo, já nevím, jestli jsem byl tak vizionářský. Já si myslím, že spíš jsem se na to díval jakoby nějakým způsobem realisticky. A říkal jsem si, no tak sakra, když přišel takovýhle telefon, který je furt připojený do internetu, že jo, prostě nikde se neodpojím, tehdy nějaký jakoby laptopy, notebooky, to teprve začínalo. A všechno to bylo stacionární, tak jsem si říkal, hej, tohle je první zařízení, který mám furt u sebe v internetu, to je úžasný, jo. A taky jako ze začátku bylo vidět, jak to začíná fungovat, nicméně pak se tam dostalo na určitý limity a začala taková ta diskuze, jestli za to můžou ty zařízení, ty device, které byly s Javou a velká fragmentace, nebo jestli za to můžou ty mobilní operátoři, nebo jestli za to můžou ty výváři aplikací. No a teprve se to rozčíslo až s příchodem Apple a iPhoneu. A teď teprve ten ekosystém jakoby je nastartovaný naplno, takže teď znovu dává smysl se do toho mobilního světa her vrátit, respektive my jsme od začátku stavili ty hry online, to znamená, pro nás je velmi, velmi zajímavý to, že ty lidi hrajou kdekoliv, takže nejenom, že jsou na Facebooku u počítače nebo notebooku, ale můžou hrát z mobilu.
mobilu potom, když budou na chalupě nebo kdekoliv jinde. Těmhle těm trošku vizionářským věcem se ještě dostaneme. Pojďme se podívat na produkty, které máte právě teď. To znamená, je to kulečník na Facebooku a ještě jedna věc, Puzzle Pirates, tuším, nebo jak se to jmenuje? Pirates Poker. Pirates Poker, pardon. A Pavle, co je to zač? Co jsou zač naše hry? Co je jakoby důvod toho, že jste s nimi úspěšní? Co tam jakoby je ten základ té hratelnosti? Jasně. My jakoby výjimečnost Jiva her definujeme skrze několik aspektů, z nich si myslím, že ten úplně nejdůležitější je, že to jsou, jak říkáme, online synchronní hry. Že vlastně je to prostě pro klasického hardcore hráče chápatelný jako běžná multiplayerovka, kdy hraješ s dalším člověkem v reálném čase, což ve světě těch, řekněme, casual her nebo her prostě pro necore hráče bylo dlouhou dobu nemyslitelný a nedělo se to. A vlastně, když se podíváme třeba na úspěch her jako z poslední doby třeba Draw Something a nebo i prostě řady dalších, který předtím se objevovali na Facebooku a který se jako sociální tváří, ale vlastně ta sociálnost není o přímé interakci s druhým člověkem v reálném čase, tak to, co nabízí naše hry, je opravdu ta interakce během toho, co se ta hra odehrává. Třeba v tom pokru, tam to samozřejmě není až na tak výjimečný úrovni, jako třeba u toho kulečníku, protože v tom kulečníku my vlastně přinášíme ten multiplayerový zážitek známej skórovej her na tu jinou platformu, na tu přístupnější platformu. Konec konců náš kuleční Pool Life Tour je k dispozici nejenom na Facebooku, ale hlavně Češi samozřejmě hrajou třeba na buď našem portálu Jiva.com a nebo na dobře známém portálu Hry.cz. Brzo k tomu přibude právě samozřejmě mobilní platforma a v ten moment skutečně ta synchronicita, to hraní mezi lidma v reálném čase bude přístupný na, jak říkal Miloš, opravdu bude všat. Takže vy jste vlastně taková jako česká Zynga, jestli to chápu dobře. V podstatě se to tak dá říct, i když já to srovnání s tou Zyngou nemám rád, protože nemám rád moc, když se ty koncepty kopírujou a spíš mám rád vymýšlení nových věcí, tak udělali jsme kulečník, jo. Tak prostě výborně. Vždycky rád to je dlouho, udělali jsme pokr, že jo. Super. S pirátama. Ale opravdu mě bližší koncepty jsou ty věci, s kterými jsme se prvně prosadili tady, jako je slovní fotbal. A ještě vlastně, jak zmiňuješ tu Zyngu, doplním Pavla, vlastně tu unikátnost toho našeho přístupu nebo toho přístupu vůbec toho segmentu, který teďka tak rychle roste v oblasti sociálních her. A vlastně tam je důležitý, že ty hry se přestávají dělat jako produkt, to znamená nějaká krabice, kterou dneska krabice si nepředstavujete, že ji někde koupíte, ale stáhnu si tu hru, to je taky vlastně krabice. Prostě tým 50 lidí dělá na hře, která se dělá 5 let nebo 3 roky a pak prostě během měsíce se to vrátí nebo prostě to skončí zapomnění. Jo. A tohle vlastně v těch sociálních hrách je totálně jinak, kde se to dělá jako služba. To znamená, už vlastně z začátku se to staví tak, že ta pyramida poroste a vlastně, jak se říká, v těch sociálních hrách se spouští 20% jakoby hotovýho produktu a testuje se, jak může fungovat, takže je tam velmi důležitá ta analytika, sledování, co tam ty hráči dělají a proč a z jakých zemí a jestli muži nebo ženy a tak dále, takže analytika je tam velmi, velmi důležitá součást. A zase jakoby spousta lidí v tomhle vidí hroznou nevraživost, jakože to je vypočítaný. Jo. Ale samozřejmě ta hra furt bude o gameplay, že jo? Co si budeme povídat. Prostě pokud nebudete mít výborný gameplay, který si ty lidi užijou, tak veškerá analytika vám je na nic. No, ale nastupuje tam potom taková ta možnost toho, že budeš třeba zvýhodňovat některý hráče, který do toho investují víc peněz skrz mikrotransakce jako nad jinými, že jo? Jako rovnováha. Samozřejmě v tomhle my jsme se tady bavili předtím, ještě než jsme začali Blizzard, League of Legends. Tam vlastně už není velký rozdíl oproti tomu, jak fungují ty sociální hry. Prostě technicky je to nějaký malý klient, který stahuje stále nový content, který vzniká a řeší problémy v té hře, ať už třeba cheatery chování prostě těch hráčů a samozřejmě zvýhodnění určitých. A takže i Blizzardi tam mají úplně neuvěřitelnou analytiku zatím. Jo. Bez toho prostě ty hry nemůžou fungovat. Vy jste se se svýma hrama dostali mezi tuším 10 jakoby nejúspěšnějších nebo do nějaký jako neuvěřitelný mezi 10 nejúspěšnějších vývojářů na Facebooku. Jak se vám to teda vlastně povedlo v konkurenci všech těch jako velkých týmů, který tam hází ty svoje King's Bounty, řekněme, nebo nějaký Farmville a tak podobně? Ale já si myslím, že to byly v podstatě dvě věci, že furt jako vyzdvihnu tu gameplay, jo. Že prostě ten kulečník si myslím opravdu, že je nejlepší online kulečník, který dneska si můžete zahrát v tom online rozhraní. Prostě pustím prohlížeč a zahraju si. To je jedna věc. A druhá věc, problém těch multiplayerů, když se podíváme, těch online multiplayerů, tak je ten, že prostě
prostě to byly takový ty přístupy typický z pokru, jo. Prostě mraky stolů, vyber si, kam si jdeš sednout, vyber si konfiguraci her, kterou budeš hrát. A my jsme tohle jakoby celý překopali trošku jakoby víc do toho casual světa, dali jsme tomu příběh a dali jsme tomu nějakou virtuální ekonomiku, která je založená na bázi sázení. Mm-hmm. A ty lidi najednou jsme zjistili, že to motivuje, jo. A prostě to je takový to klasický, jak je znáš, to věci zadarmo nefungují, jo. Mm-hmm. Takže tady lidi, když najednou něco prohrávají, byť jsou to virtuální peníze, tak jako se bijou v prsa, jo, vyhrál jsem, prohrál jsem, jo, je tam ta challenge. Mm-hmm. Takže tohle to bych řekl, že byla ta klíčová a klíčový ingredience toho úspěchu, a tam kam jsme se dostali do té top desítky. No. O vás by se pořádalo mluvit dost jako o startupu, že jo? I v tuhle tu chvíli. Jakým způsobem takový startup, jako úspěšný startup už funguje? Čekáte na to, až vás někdo koupí, nebo začínáte někde stavět zlatý zámky? My jsme hodně starý startup, že jo? S hodně starým zakladatelem. To si měl na mysli. Protože vy jste v posledních letech nebo v posledních měsících se hodně rozšířili ten svůj tým, že jo? Jako nabrali jste hodně moc lidí a tak dále, takže co, jakoby, co plánujete teda dělat dál? No, samozřejmě tam je několik kroků, který plánujeme, některý už jsme tady naznačili, a hlavně je to diverzifikace. A prostě veškerý ten herní průmysl má problém ten, že uděláš jeden hit a prostě nikdo ti negarantuje, že další bude taky úspěšný. Takže ono ve finále, když se na to podíváš, tak každá takováhle firma je úspěšná podle toho, jak umí exekuovat, to znamená, jak umí posouvat ten svůj vývoj do nějakých dalších rovin. To znamená, v našem ohledu to je definitivně rovina dalších distribučních kanálů. Některý tady mluvíme tady o jiných sociálních sítích, třeba než Facebook? Tak, jiný sociální sítě. Třeba to může být v kontaktě ruský, a můžou to být i nějaký čínský sociální sítě a tak dál. I když to není náš primární cíl v tuhle chvíli, to jenom naznačuju, jak to může, kam to může vést. Tím primárním cílem jsou teďka mobilní platformy. To znamená primárně Apple, iPhone, iPad, následně Android. A to je to, kam se chceme v tuhle chvíli fokusovat. To je jeden ten rozměr té diverzifikace a druhý samozřejmě víc titulů. Nezůstat jenom u úspěšného kulečníku, ale přinášet další tituly, v kterých zúročíme ty naše zkušenosti. A to není jenom o tom, jak tu hru udělat a jak ji distribuovat, ale musím říct, že ve chvíli, kdy vyrostete z nějakých pár tisícovek uživatelů denně na 2 miliony uživatelů denně a 100 tisíc v jednom kuse tam je. Jo, prostě představ si. No z toho bych měl strach docela. No camp a prostě všichni ti tam hrajou prostě naší hru. Jo. To je prostě jako ta představa už jako je nahánějící husí kůži. Takže ve chvíli, kdy se dostaneš na takovou úroveň, tak pak to není jenom o tom, že jakoby řešíš tu kreativitu té hry, tu kreativu, ale řešíš taky technické věci, jako tak, aby ti to ustálo ten nápor na serverech a aby ty lidi nepodváděli a aby prostě si věděl, co tam dělá, to znamená zahrnout tu analytiku do toho procesu. Mm-hmm. Hele, ty jsi zmínil ten čínský nebo jakoby expanzi směrem jakoby na východ. Mm-hmm. Přijde vám to jako jednodušší, než expandovat směrem na západ třeba, prosadit se jako mezi těmi západními vývojáři? Ono, tam je jako jednodušší, nejjednodušší. Ten západní trh funguje furt ještě trošku na jiných principech. Už díky tomu vlastně z čeho vyrostl. A je třeba si uvědomit, že na tom západě spousta těch hráčů přichází z jiných platform. Jo? A vlastně ta neobsloužená skupina, tam byly ženy. Jo, ženy vlastně jakoby dlouho byly opomíjenou hráčskou skupinou. A teprve Facebook je zasáhnul se svým Farmville. Jo, můžeme si k tomu o tom říkat, co chceme. Ale na těch východních trzích to tak není. Tam ty lidi nemají tolik konzolí. Jo. To procento konzolí tam není tolik zastoupený. Prostě i ty tituly, že by byly v jejich jazyce přiložený, to je jako v podstatě úplně výjimečná záležitost. A je velmi překvapující, je zajímavý, že ty sociální hry, třeba jakoby jedny z velkých zemí, dneska na Facebooku jsou Turecko, třeba výborně funguje, Malajzie, mm-hmm. V poslední době Argentina a Brazílie. Brazílie mm-hmm. neuvěřitelný růst, Facebook překonal Orkut, obrovská země. Jo, a Indie, jo, prostě to jsou země, kde prostě tam, jakoby, řeknu, hraní nemá tradici, jo, to možná zní hrozně. Hmm. Tak. Myslím, že vždycky jako do nějakého toho pytle s něčím si tam kopali. No. Jasně, ale... A jsou v tom docela dobrý. Jo? Jo. A zase na druhou stranu samozřejmě tam ta konverze, ta monetizace není taková, ale to je jenom otázka času.
Jo, takže prostě myslím si, že tohle je daleko jednodušší strategie, protože ty velcí potom budou rozumět tomu, že ty máš tyhle lokality obsazený, umíš tam ty hry překládat, umíš jakoby rozumíš té kultuře, máš tam svý community manažery. To znamená, tohle si myslím, že je daleko snažší cesta, zvlášť pro firmy tady, jakoby, řekněme, z východního bloku, byť si stále stavíme jako blíž tomu západu, ale furt jsme někde ve středu té cesty. No. Mě by docela zajímalo, jestli v takovém případě teda má cenu dělat produkt, který je jakoby obsahově lokální. Jakoby dejme tomu pro tu jeho východní Asii, anebo jestli se dá takhle uspět s něčím, co je fakt globální, jo? Třeba dejme tomu, já nevím, jestli třeba v Malajzii nebo v Indii nějak jako může fungovat kulečník, jo? Nebo jako jestli tam naopak potřebuje něco, co fakt v nich rezonuje, co prostě po čem půjdu jako diví. Ale víš co nás hrozně vyučilo, jako prostě my opravdu tady na to koukáme a je to tak naprosto normální, koukáš na to z té České republiky nebo z toho středoevropského hlediska. Ale co je hrozně zajímavé, prostě sledovat to jakoby z toho globálního, protože opravdu ten svět je globální. A mě třeba šílený šok, přesně jak jsi tady říkal, tak jsem říkal, ježiš, proč tak rychle rosteme v Indonésii, jo? Prostě co to je? A pak jsme někde našli, že v top 10 opravdu jako půl hráčů, jako kulečníkových hráčů 8-ballů, tak je asi 7 Indonézan. Jo? Prostě takže ten sport je nám neskutečně populární, akorát samozřejmě my to nevíme. Jo? A další příklady jsou potom jakoby s tím spojený. Jo? Vlastně dneska problémy v muslimském světě s tím filmem, my jednoznačně vidíme, co se děje. Jo? Prostě v Egyptě obrovský pokles návštěvnosti. Jo? A teďka zase můžu se jenom domnívat, čím to je, ale jenom chci říct, že ta globální distribuce v tomhle je jakoby já to globálně moc nemám rád, protože musíš furt na ten, jako ty máš globální produkt, ale musíš se na něj dívat právě lokálně. Jo. To znamená takový to global, ta kombinace těch dvou slov, si myslím, že to nejvíc vyjadřuje. To znamená, pokud chceš uspět a máš globální produkt, tak máš produkt jenom, který je jakoby nějakým způsobem jednoduše pustitelný v jiných zemích, ale stejně musíš přemýšlet lokálně. To znamená, musíš přemýšlet, kolik ty lidi za to jsou schopní utratit, musíš jim to přiblížit tím, že jim to zlokalizuješ. Musíš porozumět té kultuře. Jo, někdo třeba má víc v té krvi challenge, někdo víc kooperaci. Takže jasný. I tyhle věci. Spousta kulturních antropologů nezaměstnaných bude ráda jako za tu možnost spolupracovat na hrách, jako, kde řeknou, a tohle tam nedávejte, ty polonahý ženský na těch kartách v Iránu, to není moc dobrý nápad. Přesně tak. Hele, Pavle, tady na chatu lidi říkají, že jsi chudák, protože mlčíš. Omlouvám se. Pavle, ty jsi přišel tady do téhletý casual vlastně sféry z prostředí velkých her, nebo velkých, z prostředí těch konzolových nebo písečkových her, dlouho si o nich psal. Jak to vnímáš jako sám u sebe tu proměnu vlastně svýho názoru na hry, když jsi začínal třeba v Levelu nebo si někde recenzoval? Jasně. Byly to opravdu ty 50-hodinový fláky a teď najednou tady je něco na mobilu, co je třeba za 3 minutky dohráno jedna partie. Jasně. Já se na to dívám vložně prostě pohledem člověka, nebo možná to vezmu trošku víc od základu, děkuju těm, co říkají, že jsem chudá, že moc nemluvím, ono je to hlavně tím, že Miloš toho odživě ví významně víc než já zatím. Já jsem hrál prakticky 90% svého života od C64 nadále, že jo? Takže jsem, řekl bych, s tím hardcore hraním byl opravdu srostlej dlouho a teďka postupem času prostě jednak po těch x letech psaní o hrách, respektive recenzování potom třeba pro Gamepage a tak už mě přestávali bavit, protože myslím, že všichni, kdo píšeme delší dobu, tak se shodneme, že existuje třeba 5 nebo 6 archetypů hry a po chvíli prostě máš pocit, že jsi viděl všechno a jsou tam nějaký drobný odlišnosti a nic moc tě už nemůže překvapit. A do značné míry to se mnou i souvisí prostě s poklesem, řekněme, volného času, kterýho do hraní chci investovat. Celkem mi vyhovuje, že už se teďka nevěnuju profesionálně psaní a mám čas si hru zahrát opravdu i velkou, jenom kvůli tomu, že mě baví. Vyšla teďka Black Mesa, vlastně remake prvního Half-Lifeu, hraju to, najednou si uvědomuji, jak strašně se opravdu celkově herní odvětví proměnilo, jak mnohem komplexnější, náročnější ty hry dřív byly, jak moc víc od tebe požadovali. A uvědomuji si, že vlastně ten posun je velmi
správný, že to je logický a že takovou hru, jako je teďka Black Mesa, nebo prostě adekvátní komplexnosti hru si zahraju třeba z vlastní vůle dvakrát, třikrát za rok, investuju do toho ten čas, ale když jedu tramvají do práce, tak si vytáhnu telefon a zahraju si Amazing Alexe, nebo doufám, že už brzo třeba náš půl Life Tour. A za tohle to dostaneš samozřejmě pokutu od Miloše, protože jsi neřekl kulečník. Jako. Já jsem řekl pětku. Nakonec. Ne, Pavel, musím říct, že je přesně ten typ člověka, který jsem hrozně rád, že do Jeevy teďka začínají proudit takovýhle lidi, protože obohacuje celý ten tým a ten jeho pohled je zase z toho jiného světa. A jak já říkám, já nerad to rozděluji a nerad krabičku, takže core hra může mít casual vstup, jo, takže ono vlastně, my už tam máme taky core hráče, který tam hrajou víc než 3/4 roku a jo, prostě tam ten rozdíl už není moc velký. A to vás neláká třeba do budoucnosti vytvořit pro ten Facebook nějaký, já nevím, jako RPGčko, hodně příběhový a tak dále, jako něco opravdu jako tu velkou hru? To je lákat, nelákat, my to neumíme. A to je třeba si otevřeně říct, jako první pravidlo v podnikání je dělej to, co umíš, jo, a to, co umíš dobře. A myslíme, že dobře umíme tyhle ty jakoby ala deskový online hry. Máme tam spoustu nápadů toho, co se dá dělat, jo. Takže my se chceme soustředit na tohle. Ale na druhou stranu to neznamená, že hráči od nás neuvidí třeba v příštích měsících hry, které jsou, řekněme, daleko víc okořeněný prvkama z toho klasického kórového hraní. Jo, takže krev, výbuchy, zabíjení. Bez komentáře. Výbuchy. Výbuchy rozhodně. Výbuchy rozhodně. Hele, Miloši. Ty jsi nedávno v nějakém rozhovoru, tuším, že pro iHned nebo Hospodářské noviny, si tak jakoby naťukl svoji vizi do budoucnosti, jak by ty hry mohly být v budoucnosti. Mně to přišlo docela zajímavý a vlastně tady z toho, co jsi povídal, tak je vidět, že jsi vždycky jako hodně sledoval trendy, nebo jsi se jako domýšlel, co by se jako v té budoucnosti mohlo stát. Kam teda teď, sleduješ teď nějaký trend, který by ty hry mohl zase dotlačit někam na nějakou další rovinu? Zase, jak už jsem říkal tady před tím pořadem, jak jsme se tu bavili, já si myslím, že dlouho ten herní biznis stagnoval, jo? Že vlastně se vyvíjel hardware, ale nějakým způsobem moc se nevyvíjely ty herní mechaniky. A jsem hrozně rád teďka, jak se to začíná měnit. Jo? Jednak Facebook, ten sociální přístup hraní kamarádů, druhá věc, motion controllery, to znamená, lidi se u toho začínají hýbat, začínají tancovat a třetí věc, dotykový device. A k tomuhle jakoby další cestu já vidím obrovský potenciál v tom, až začne být televize interaktivní. Jo, a tady prostě je takový nepochopení a ta interaktivní televize, protože spousta lidí, když se řekne interaktivní televize, tak si představí nějakou chytrou televizi. O tom já nemluvím. Ty televize už jsou chytrý dneska na můj vkus až dost. A na spoustu casual uživatelů. Ale mluvím o tom ve chvíli, kdy ten broadcaster, to znamená ta televize nova a česká televize, přijdou s koncepty, které budou interaktivní. A ty prostě, ať už prostřednictvím té chytré televize nebo prostřednictvím mobilního zařízení, budeš hrát. Jakoby. No a něco podobného se pokoušel Google s tou svou Google TV, ne? Přesně tak, ale zase Google, já mám Google hrozně rád, ale to je opravdu technologická firma a tady je třeba vyvinout ten ekosystém. To znamená, ta televize to nebude dělat, dokud v tom neuvidíte peníze. Jo? A z mýho hlediska, jako to vám tady dám skoro hlavu na špalek a můžeme si to pustit někdy za pár let, těm televizím tyhle koncepty vydělají daleko víc peněz, než reklama dneska. Jo? To znamená prostě koncepty, jako kdo chce být milionářem, ale budou hrát všichni. Jo? Tam jenom si vemte, kdyby prostě to, o čem se dlouho spekuluje, Apple TV v tomhle konceptu, prodej aplikací a celý ten ekosystém Apple zavedený do tohohle. Já si myslím, že to nevidím jenom já teda, samozřejmě, jo. Ale furt ta cesta ještě není úplně prokopnutá, bych řekl, prošlápla. Já k tomu doplním jenom za sebe třeba jednu věc a to je, já hodně vnímám dospívání indie scény. Že když si vzpomenu, jak jsme třeba v Levelu začínali o indie hrách psát před nějakýma 6-7 lety, jak strašně moc se posunulo prostě jejich vnímání, jejich důležitosti i s tím, jak začínají fungovat tooly jako Kickstarter a tak podobně pro pomoc s jejich fundingem, jak snaží jejich distribuce mezi uživatelema, jak moc se posouvá vůbec chápání jejich gameplay, kde já třeba v poslední době jsem hrál
malinkatou adventuru, která se jmenuje Home. Dohrál jsem to za 90 minut, zahrál jsem to 5x, protože to je krásně variabilní příběh. Takže jsi našel těch víc konců? Co? Takže jsi našel těch víc konců? Jako no jasně. To? Já jsem to hrál jenom jednou a říkal jsem... Stojí za to, zahraj si to. Jo, dobře, no. Tak jo. Ale tohle přesně se mně líbí, že opravdu i ty indie hry se posouvají vlastně, řekl bych, někde mezi, jako ty úplně core hry, mezi ty klasické casualovky, tím jasně, způsobem, že... Už to přestala být ta punková muzika, že už je z toho trošku popina. Tak. Trošičku to začíná být mainstream, ale takový příjemný mainstream, no. Který mi velmi vyhovuje. No, na tom bychom si asi o tomhle mohli povídat ještě dlouho, ale to je, tak to je opravdu asi na jinou debatu. A já se ještě jednou vrátím k té teda budoucnosti. Sledujete trendy, jako je třeba gamifikace, nebo ty Google Braille, ty pseudo virtuálně augmentované reality a tak podobně. Je to něco, jak nějaký směr, kterým se chcete vydat, případně ho prozkoumat, že byste to třeba mohli využívat někdy ve svých hrách? Tak... Za mě, já jsem teda hrozně rád, že ty herní mechaniky se začínají prosazovat i v jiných oblastech, protože jak vlastně, když se člověk podívá na ty sociální hry, tak oni naopak, spousta lidí si myslí, že to je úplně něco novýho, ale ono to je jenom jakoby určitý mechanismy, který známe z toho reálného světa. No hlavně, jo, takže jako se sociální hry hrály, že jo, poprvé, když se vymysleli šachy, nebo ještě předtím. Přesně tak, jo, takže prostě deskové hry jsou sociální hry, že jo, Scrabble v rodině. Jo, prostě to je, já prostě, ono, člověk občas má tendenci jakoby přeceňovat to, co se dneska vymyslelo, ale ono to má nějaký základy. Jo. A stejně tak ta ekonomika těch virtuálních her vychází z ekonomiky, kterou známe, to znamená z reální, a vychází z vědnostních bodů. Jo, vlastně. To je vlastně, na čem je to založený a na základních motivátorech. Takže je naprosto přirozený, že teďka takový to, že získávám nějaký achievementy, nějaký odměny, tak přechází i do toho reálného světa. A jak mi to tady Petr, že do toho skočím, ten jako nemá tyhle gamifikace moc rád, nesnáší to slovo hlavně. Ne, to je čistě jenom jako lingvistický problém, to slovo je prostě divný. Já si myslím, že to je obecně, ale tak vy s tím musíte mít hrozný problém, ne? Ty přejímaný anglický termíny, jako já občas si přijdu, že mluvím, jak jo, to je taky na jinou diskuzi. Tohle. No, ale takže z našeho hlediska tohle spíš sledujeme, než by to jakoby něco přinášelo, my spíš přemýšlíme o tom, jak to spojit, ten reálný svět s tím virtuálním, takže asi můžu tady říct poměrně čerstvou informaci, že nová verze Kulečníku, teda ta co připravujeme na mobilní verzi, bude dělaná ve spolupráci se Snookerovou asociací. A to jsou přesně ty věci, jakoby propojení těch brandů. Jo. Prostě já v podstatě hrozně rád používám, že kdo prosadil fotbal, jo. Jak chceš odprezentovat, že fotbal je skvělá hra, ukážeš Messiho. Že? Stejně tak to musíme dělat my, jo. Prostě my musíme ukázat, jak tam ten nejlepší hráč hraje. Že? Určitě ty core hráči mě dají za pravdu, když vidějí někoho, jak hraje Call of Duty, tak si říkají, sakra, jak to může vůbec zvládat. Jo. Takže tohle z mého hlediska je úplně nejlepší reklama a je přirozený, že vlastně je tam ta konvergence s tím reálným světem, což mě se líbí úplně šíleně, takže tam tohle určitě sledujeme. No. No a to potom míří do té virtuální reality, jak o ní psal Gibson, a bude to potom všechno prýma. Přátelé na chatu, vítám. Halo, chcete se na něco zeptat? Jestli nechcete, tak já se zeptám. Jak myslíš virtuální realita? To je výhruška. Myslíš virtuální realita, že přijdeš ke kulečníkovému stolu a uvidíš tam ty naše zaměřovací line. No, jak to máš? Tak to už jsme u těch Google Braille. To už jsme u těch Google Braille, jo, to je přesně, no. Tak. Já jsem zvědavý, co s ním vytvoří, jako se všema těma jako věcma, jestli tam na oči, jestli budou tam hry, nebo jestli tam budou nějaký tyhle ty aplikace, které by si jako odměňovaly třeba v té realitě. Za něco, co vidíš, nebo co jako si zmáčíš. Já si říkám, že třeba taková věc jako Google Glasses můžou přivést konečně smysluplný využití pro takovou technologii, jako jsou QR kódy. Mimo jiné teda samozřejmě, ale obecně vůbec ARGčka jako Augmented Reality Games, že jo, tak si myslím, že s jejich pomocí dáli bůh, tak by mohli konečně být jako smysluplnější opravdu v tom propojení online s offlinem. No. Čeho se podívat to chatu? Prý, jestli můžeme mluvit o něčem jiném než o Facebooku a Kulečníku. Ne. Prostě ne, budeme na ně přísní. Počkej, Peťo, počkej. Je tady jeden dotaz od Nuba. Jaká hra se vám nejvíc líbila z poslední doby? To je taková tradiční otázka. No to je taková jako nezvyklá. A Kulečník a Pirates Poker se nepočítá. To je jasný. Já už jsem říkal Black Mesa Home, já jsem si svoje odbil.
Tak, Miloši, no teď... To já musím říct, že jsem hrozně, hrozně teďka zakyslej v tom, že opravdu sleduju hlavně tu konkurenci. A jednak já jsem vyrůstal na ZX Spectru a jediný, co mi z toho zůstalo, abych v podstatě zvládal i ostatní věci, jsou racingové hry. Takže za mě F1 2012, který jsem si teďka vyzkoušel. Ale to je spíš takový, že vím, že k tomu sednu a jako užiju si tu atmosféru a můžu za půl hodiny, za hodinu to vypnout a mít čistou hlavu, jako, že se k tomu nemusím vracet. Jasně. Takže to je spíš čistě takový opatření proti tomu, abych nezačal být závislý. Ještě tam přibyl jeden dotaz. Takový jako provokativní. Já ho přečtu tak, jak je napsaný. Neprohlubujete ve svých hráčích touhu po hazardu tím, že jim v původně nehazardních hrách umožňujete vsadit si byť jen virtuální peníze? To bych se chtěl asi tím pádem zeptat, která z našich her je původně nehazardní. To je jako, jestli poker, tak to asi ne, ale jestli se bavíme o kulečníku, tak já třeba kulečník hraju jaksi rekreačně, já nevím, asi třeba 10 let. A hraje ho dobře. Chodím týdně. Děkuju, Pavle, děkuju. A často jako sice s nějakou jako super nízkou sázkou, že jo, ale vyloženě prostě jenom pro ten pocit, že nejdeš si jenom zahrát, ale že já nevím, prostě o těch 10, 20, 30 korun, že jo, tak stejně prostě se tam nějaká jako mikrosázka udělá. Takže já za sebe si myslím, že tenhle ten argument je trošku lichej. A já dodám ještě jednu věc, která mě hrozně překvapila. Já musím říct, že s nějakým podobným pocitem jsem bojoval. Jo. Jsem říkal, tyjo, tak povedeme lidi k tomu, že se budou sázet. A nakonec prostě opravdu to, co jsem říkal, věci zadarmo nefungují. A my jsme zjistili, že ve chvíli, kdy jsme to zavedli, tak nám ty lidi děkovali. Protože předtím tam byl obrovský problém, že ty lidi utíkali z utkání, když hráli s lepším. A teď už si to dvakrát rozmysleli. Jo, prostě, takže je tam i to opatření vlastně, že je to něco za něco. Prostě bolí mě to, že něco ztratím a snažím se vyhrát. Není to, že odejdu a ty jako... Jasně, to je věčný problém multiplayerových her, ze kterým klasický design se úplně moc ještě nedokázal vypořádat. Přesně tak, takže tohleto si myslím, že tam funguje a navíc tam funguje i takový to postupný stěžování toho, té obtížnosti. Jo. Takže tyhle základní věci ti automaticky oddělej začínající od hráčů, který jsou naskillovaný a zároveň samozřejmě na začátku hraješ o pár šušňů, takže ten betting není takovej a ty hardcore hráči už mají tak vyděláno, že zase tam staví jakoby ty svý pozice, že jsou ty nejlepší. Jo. Takže spíš si myslím, že to nebuduje, že to je to samé, co v reálném světě, že to je budování takového ega, že jsem dobrý a profilace těch nejlepších hráčů. Takový Dark Souls společníku. Hele, je tady ještě jeden dotaz, jak jste přišli na jméno Giva. Giva? Giva? Jo, to je hrozně zajímavé, jak jsme na to přišli. Já to moc nerad používám, ale jako, je to vlastně... Já nejsem nějaký velký anglofil, jo, a my jsme chtěli něco, co bude dobře znít. A tak jsme dávali různý kombinace dohromady. A teda původně zatím je Games Everytime Everywhere with Anybody. Jo. A což a šílený, říkám, nikde nepoužívat, jo, vymazat teďka okamžitě. Ale, nic jste neslyšeli. Pak, když jsme to dávali jakoby rodilým mluvčím, a tak oni říkali, to je úplně super, to zní jak Yahoo, Giva. Jo. Takže prostě říkali, to je úplně super, to použijte. Takže takhle to vzniklo. Měli jsme několik men, který jsme dělali jakoby nějakou rešerši a vyšlo z toho Giva. Já myslím, že to není naposledy, co slyšíme název vaší firmy, jak se zdá, tak jste jako výborně rozjetý a všichni naši posluchači, lomeno v tuhle chvíli i diváci, tak si určitě půjdou zahrát kulečník, že jo, tak. A děkujeme. Tím bych vám oběma hrozně rád poděkoval za to, že jste tady byli, že jste nám takhle jako povyprávěli pěkný věci o facebookovém a mobilním hraní. A našim posluchačům musím říct, že tady pánové s námi neposedí na ty naše témata hlavní. A pozveme si sem Martina Bacha za chvíli. Takže ještě jednou díky a čau. Tak jo, díky za pozvání. Díky. Pavel s Milošem nás opustili, ale přibyl k nám Martin Bach, který do téhle doby seděl vedle v místnosti a psal nějakou úžasnou recenzi asi. Psal jsem recenzi na NHL-ku zrovna. Ty jsi dělal srandu a ono je to pravda. Jo. Aha. Já jsem psal recenzi na NHL-ku a kvůli tomu, že Lukáš tady není, tak ji asi nestihnu dneska. Jako jinak by asi dneska vyšla. No. Takže za veškerý zpoždění prostě může Lukáš. Jo. Protože samozřejmě v půl šestý padla, že jdu domů a už nic dělat nebudu. Že?
No tak to, aby jsme to zvládli rychle, 17.07. Martine, takže vítej tady, musíme to dát ve třech, nebude tady ten čtvrtý hlas. Nicméně budeme se v první novince nebo v prvním tématu držet toho, o čem jsme si povídali už minule, dost jako ze solidarity k těm dvěma klukům, kteří byli sestřelený, respektive zavřený na Limnosu v Řecku. Jak ta situace pokračuje? No já teď nevím, v jakém to bylo přesně stavu ten minulý týden, ale... V zásadě objevilo se v pátek se objevila informace, že na ně uvalili vazbu, to je jedna věc, o čem se jako rozhodovalo a oni teď podávají odvolání. Odvolání podat teda nemůžou, protože na Řecku je stávka soudců, takže prostě se to asi celý jakoby prostě zase protáhne kvůli tomu. A potom během víkendu se objevily nějaký... Hold it. No a potom během víkendu se objevily nějaké nové informace, které pocházely od rodin vlastně těch dvou kluků a zároveň od jejich právníka, který ho tam mají najatýho. A vlastně to celé teda vypadá, že jako... Ta původní informace, která proběhla jakoby médiema, kterou vydala i Četka, která byla o tom, že oni to vysvětlovali tak, že tam dělali něco pro tu hru, takže prostě, že to byl nějaký mediální šum, prostě, který se asi nezakládá napravdě. Ten právník říkal, že oni od začátku, a že to je i v tom protokolu, že oni od začátku říkali, že tam jsou na dovolený a že jako rozhodně nezbírají žádný materiály. A celá ta věc je prostě kolem toho, že nebo celý to bylo způsobený tím, že cestou z letiště si měli zapnutou kameru a točili si prostě tu cestu a v tom záběru se na chvilku objevily nějaký hangáry a nějaký vojenský budovy. 14 políček. Na kterých je prej jakoby napsaný, že se teda nemají jakoby fotit a nebo točit. Ale oni tam říkali, že jakmile si všimli toho nápisu, že když ho viděli po druhý, tak si ho všimli. A nebo jako ho nějak teda začali brát vážně a vypnuli to. Takže vlastně na tomhle tom to celý je. Nejvíc mi to prostě fakt jakoby zavání tím, že si je tam odchytli kvůli těm problémům, prostě, který už s tím měli před tím rokem. No. Já jenom doplním, že jestli jste o tom ještě neslyšeli, tak Honza Modrá, který tady byl minule, tak rozjel petici vlastně takovou jako spíš na jejich podporu, jako vyjádřit solidaritu s nima, kterou můžete podepsat. Na Games je na to odkaz určitě. Jo. V těch posledních dvou článcích jsou odkazy. Poslední, jako co jsem se díval dneska, tak tam bylo asi 2500 podpisů, plus je tam odkaz na mezinárodní petici zahraniční. Takže jestli vám není lhostejné, zda tady tyhle ty kluci zůstanou v Řecku díl, než by třeba chtěli, tak to podepište, třeba to k něčemu bude dobrý. A jak to bude pokračovat dál, to vás samozřejmě budeme informovat, protože je to takový témátko, který se jen tak často, jako, zase až tak často neobjevuje, takže si ho tady vždycky rádi jako každý týden naštěstí, rozebereme. Naštěstí asi, to je pravda. A přejdeme na tu mezinárodní scénu. Doktoři Greg Zeshuk a Ray Muzika to zabalili v BioWare. To byla poměrně velká zpráva, dokonce se mluvilo o konci jedné éry, což mi přišlo trošku přehnaný možná. Nicméně o tom, že Greg Zeshuk tam má nějak tak jako rozvyklanou židli, nebo že tam jako něco provádí, tak to o tom jsme už mluvili jednou v podcastu, ale teď se tak k tomu přidala ta informace, že on plus teda Ray Muzika odcházejí. Důvody nějaký známe, Petře? Já bych neřekl, že to by mělo něco společného. Jakoby, že to přišlo zhora, že museli. Měli důvod, jako ta firma je úspěšná pořád. Není tak, že by byla neúspěšná. Oni jsou, jako já bych věřil osobně těm jejich jakoby osobně dopisům dlouhým, jak týden před výplatou, že jsou prostě unavení už tím herním biznisem. Ani jeden z nich hry už nedělal, že jo, v podstatě měli manažerský role a já si troufám říct, že to bylo vidět třeba už na Gamescomu 2011, kdy my jsme s Muzikou dělali rozhovor. No nesměj se, jako, no, byl to velmi zajímavý rozhovor. Já si pamatuju na to sprintování přes 4 haly, než jsem k vám doběhl, já tam seděl nakvašený Muzika a čekal. Tyjo. On nebyl nakvašený podle mě, on byl to rozhovor teda o Star Wars Old Republic, ještě než ta hra vyšla, že jo, pár měsíců. A on prostě o té hře se snažil se vypadat jako člověk, který fakt na ní pracuje, ale bylo vidět, že to je, jakoby, má prostě PR řeči. Jo. A myslím si, že jako
pro ty lidi, kteří založili tu firmu tím, že jako ty hry sami dělali, to, jak se posunovali vejš a vejš a vejš a pod rukama jim rostla firma, že to muselo zákonitě unavit, jo? A jakoby třeba o tom svědčí fakt, že ze show prostě bude dělat pořad o pivě. Jako, což je docela dobrý to říci, je... co budou dělat jako oba dva. U něho... Zešuk rozjel něco jako nice beer, quality time nebo něco takového. U něho to je jasný, u něho to super a z toho bych jako fakt odhadoval, že on chce dělat to, co ho baví. Jo? Vzhledem k tomu, že asi nemusí to baví nějak... většinu z nás, ale jenom málo kdo si na tom postaví, že jo, business. Jasně. Hlavně si může dělat, co chce. Že? On asi nemusí řešit jakoby nějaký moc prostě finanční problémy, zatímco u muziky to úplně jasný není, ale bude dělat něco jako, jak jsem říkal, interpreter. Jako, no, že... on se vyjádřil, co jsem četl, takže jako chce přispět k tomu, aby jsme se všichni na této planetě měli dobře. V sociálním prostoru, jo, takže prostě posedla ho chuť jakoby po tom, co už se nezavděčí hráčům, tak jakoby zavděčí... V tom pokru už to taky dotáhl docela daleko. Zavděčí se sám sobě a jakoby plán vrátit to světu, že ten svůj je úspěch. Je fakt, že on prostě jakoby na Twitteru jeho, na svým Twitteru se tomu věnoval poměrně jako hodně už jakoby nějakou dobu a vlastně tyhle ty informace o tom, že jakoby odcházejí, tak už jako tak nějak prosekovali i na těch fórech BioWare, i prostě nějak to, právě v té době, co vyběhla ta první zpráva někdy, to je tak měsíc, dva, že jo, prostě, co to, tak už se říkalo o tom, že už tam vlastně není ani jeden z nich, jo, jako, ale prostě nebylo to jak uvěřit, nepsali jsme to, takže teďkon vlastně se to jenom potvrdilo, že vlastně oni už to asi utlumovali mnohem delší dobu a taky bych zatím prostě nevěděl nějakou šílenou konspiraci, jakože je někdo vyhodil nebo tak. Petře, úspěšný značky, teď jejich to byly, že Mass Effect a Dragon Age, minimálně. Ty jsi říkal, že měli jako spíš tu manažerskou pozici, myslíš, že se ještě podíleli přímo na vývoji těch her, takže tím pádem kroutíš hlavou, já to přeložím těm, kteří nás jenom poslouchají, že já ne? Já myslím, že už dávno ne, protože každá z těch sérií má nějakýho svýho jakoby vůčil člověka, který evidentně určuje teda to, jak to ve výsledku dopadne u Mass Effectu. Je to Casey Hudson už od samého začátku u Dragon Age, že se to asi teda trošku střídalo. I když, teď si vzpomínám, jestli si pamatuju, že tak 3-4 roky na E3, když jsme poprvé viděli, vzpomíná si. Ne, byla to úplně poslední štace celý E3, byli jsme tam my dva. No. A viděli jsme poprvé Dragon Age tam v tom hotelu. A ze Šuka jsme poprvé viděli. No taky, byl tam sám Vítek ještě a tak dál, to bych nerozebíral. A tam ještě byli, teď nevím, Zešuk tam byl, myslím, ten tam byl sám přítomný. A je fakt, že jako tenkrát, když o té hře mluvil, tak prostě jakoby mluvil, jakože se na ní asi ještě fakt jakoby, minimálně se kolem toho motá, že byl do toho nadšený a tak dál. Ale ono už je to taky jako 4-5 let, takže od té doby se dost změnilo. Jo. A já jako být na jejich místě, tak už to asi udělám dávno. Že? Protože už jenom z toho teďka, jakoby, to už je čistě můj subjektivní dojem, třeba za Dragon Age 2, přestože jako komerčně to byla docela úspěšná hra. Ta hra sama o sebe se nemalému spektru lidí líbila, přestože jako rozděluje tu fanouškovskou základnu na dvě poloviny. Tak si ale za to vyslechlo BioWare, jakoby, nebo čím dál častěji si od těch jakoby, fanoušků těch svých původních titulů dostávají čočku, že? Protože se nějak kam posouvají. Že? Tak tohle furt poslouchat a číst na fórech, to já už bych asi... Tak kdo dneska nedostává čočku, že jo? Moje otázka směřovala tak k tomu, jestli budoucnost těch sérií, pakliže nějaká je, tak jestli je ohrožena tím, že tyhle ty dva odešly. Je, dneska to ostatně, nebo dneska včera večer to ještě... Ano, Mick Damage samozřejmě. No, jsem čekal, jako to dá. Takže ne, ostatně to i napsali. Mass Effect bude pokračovat nějakým dalším titulem. Dragon Age byla oznámena trojka nedávno. Která poběží na Frostbite engineu, na to jsem teda fakt zvědavý, co to bude zač. A pak ještě oznámili pro mě to nejzajímavější, dělají úplně nový svět, úplně novou značku. A já teda jako, jednak doufám, že to nebude prostě onlineovka další, že to nebude jako čistě multiplayerová věc, ale že to bude něco podobného, jak byl ve své době prostě rozjetý Mass Effect, že jo. Mm-hmm. Tak uvidíme teda, co z nich vypadne. Petře, prosím tě, to je, jak jsi říkal, že to dělají na Frostbite engineu. Já použiju takový oslý můstek. Bude to běhat na výučku? Já nevím, asi jako možný to je, vzhledem k tomu, že Frostbite běží... Mass Effect 3 sice neběží na Frostbiteu, ale bude na Wii U, že jo, tak proč by ne? A ten oslý můstek jsem použil kvůli tomu... Jo, dobrý.
Už jsem to pochopil. Teď jsem ho pochopil. Dobrý, pohodě. Tak, Petře. Takže nadechni se, vydechni se, ten oslý můstek jsem použil kvůli tomu, že jsme se dozvěděli, kdy se začne prodávat výjučko a jaký budou ceny u nás na našem trhu. Mohl by si k tomu něco dodat víc pro všech těch několik fanoušků Nintendo? Co já nevím, já jsem spíš čekal, že prostě tady bude jakoby Lukáš, protože ty ceny si lidi můžou přečíst na webu, že? Je to prostě 7,9 za základní variantu a 8,9 za tu lepší variantu. A protože Lukáš vždycky jakoby má takový cuky, že u těch konzolí čeká, až jako jim klesne cena a pak jakože o nich bude přemýšlet, protože tam je ještě jeden oslý mustek, že jo, samozřejmě schovaný zatím. Tak já jsem chtěl jako vědět, co Lukáš na to, jako jestli třeba by o výučku neuvažoval, je to taky hipsterská konzole, taková pěkná, jestli by o tom neuvažoval. Třeba hned ze startu, protože mě upřímně řečeno, ta cena přijde trošku moc vysoká. Já se na tom shodneme všichni, no, že jako je to dost drahý. No. A prostě jako je fakt, že ta jejich výchozí pozice je prostě hrozně zvláštní. Že? Oni prostě udělají teď konzoli, ani nemluvím jakoby tak prostě o tom výkonu, že? Ale udělají, nemá to prostě takový takovou tu auru, jako mělo prostě víčko předtím, prostě není to Revolution, jako je to prostě taková jako, ani nevím vlastně, jakoby, jak to nazvat, není to nová generace, není to stará generace, není to úplně nic jakoby zásadně novýho, fakt jakoby, je to celý prostě hrozně specifický a navíc vzhledem k té ceně, tyjo, a ceně her, která teda to nesmíme zapomenout, je prostě taky poměrně vysoká, jako to je prostě, já nevím, mezi 13 až 15 stovkama. No. Takže to prostě nevypadá úplně. Na druhou stranu je fakt, že prostě už Nintendo kolikrát předvedlo, že tady všechny tyhle ty analýzy jsou jakoby k ničemu, že oni jsou i dost jako specifická firma, takže... Jednou to předvedli, ale... No, jako, tak předvedli to u Víčka, že jo, předvedli to i u 3DS svým způsobem, prostě, který taky jakoby nikdo tomu v zásadě nevěřil a prostě oproti Vitě je to prostě úspěšný handheld. Jako. To si nemyslím. Ale. Já nevím. U toho Víčka tam to bylo jednoznačný, prostě jakože, ne, že tomu nikdo nevěřil, ale vyloženě přišli s něčím, co jakoby, to jsou ty jejich prostě modrý oceány, že fakt objevili novou demografickou skupinu lidí, která si ochotná koupit konzoly a občas teda i hru, že občas, připomínám, protože to je velký problém Víčka. Ale jinak ta jejich výchozí pozice předtím, než prostě začal prodávat Víčko a výchozí pozice teďka předtím, než začne prodávat Víčko, je značně odlišná, jako aspoň z mýho pohledu. Víčko tenkrát s tím pohybovým ovládáním bylo fakt i já jsem byl fakt zvědavý, strašně chtěl si to vyzkoušet. Víčko je prostě fajn, ale já teď jako ten tablet je strašně zmatený, jo. Vidím to i v diskuzích, kdy lidi jako tak je to tablet, je to konzole. A ta jejich pozice, jako rozhodně to není tak, že ten svět by vyloženě čekal, až to výučko vyjde a ukázali něco novýho, jo. Protože v zásadě všichni vidí, někdo to tady psal velmi chytře, je to Polo Next Gen s nějakým gimmickem jakoby trošku navíc, jo. Tak ono se čeká na to, až vyjde novej Mario, že jo, a to jim to prodá. A co dál? To už nemusí zajímat, to ne. To. Ono se to prostě jakoby i blbě jakoby ukazuje, strašně, že jo, prostě no. Co je na tom, co je na tom prostě tak skvělýho. U Víčka si viděl, jak lidi prostě mávají rukou a jako řekl si, ty bláho, tohle tady jako fakt ještě nebylo. Jo. Tady u tohle, ale proto jakoby jsem hledal tu paralelu k tomu 3DSku. 3DSku se taky hrozně blbě ukazuje, hrozně blbě se prezentuje, co je na tom prostě novýho a přesto je to nakonec jakoby v podstatě úspěšný produkt. Třeba oni čekali víc. Jako, asi se jim nepovede prodat 120 milionů konzolí jako u Víčka, ale zase pořád to neznamená, že nemůžou prodat já nevím, 60 milionů konzolí, jako prostě který jako už zajistějí to, že ta platforma je zajímavá, že pro ní prostě budou vycházet hry další 4-5 let, že jo. Takže to si myslím, že asi jsou schopní oni udělat, když to vezmete, že oni těch svých prostě her a la Mario, Zelda, takhle jsou schopní prodat 20-25 milionů. To jsou prostě takový, jako takový neuvěřitelný čísla, že... Jasně. Já tam musím říct, že se mi Nintendo líbilo mnohem víc v té poloze, která byla u Víčka. To znamená, jako nemáme moc výkonný hardware, ale máme v tom jako tu zábavu, nebo jako přišli jsme na to, jak to udělat zábavnější. A tím, co teď to Víčko se, aspoň jak to vidím, já posunuje teda do té oblasti těch velkých konzolí, jako je PS3 nebo Xbox, a tak jakoby ztrácí svoji unikátnost, že jo? Nebo ztrácí to,
to něco, to, co to Nintendo vždycky odlišovalo. Jo, jako by to je pravda, že vlastně teďkon, když se prostě podíváš na ten line-up i na ty hry, prostě co tam budou, tak je mezi nimi prostě spousta hardcore her, který jakoby Nintendo předtím prakticky neřešilo. Jako, jo. To oni... A teďkon jich je tam fakt hodně, a i to, i třeba prostě na E3 i na, takhle tak to prezentovali, takže jako to konečně tady my budeme mít i takovýhle hry. Jako, protože a... jako on, takhle je. Měli to mnohem snazší u těch lidí, co věděli, co znamená jakoby hra od Nintendo, že? Který nemuseli nic řešit a věděli, že prostě bude mít takový a takový kvality. Teďka i ty svoje hry budou muset mnohem víc jakoby se snažit prodávat, že? Protože ta konkurence těch titulů od třetích stran bude mnohem větší. Pro mě teda jako je to jedna z mála věcí, která na té konzoli jako... jsou dobrý. Kdyby neměli všechny tady ty Mass Effecty, aspoň teďka na start a Assassiny, tak by ta konzola byla úplně v háji. Možná jako. Uvažuju tak, jako, že prostě s Víčkem si udělali teda nějakou základnu, která prostě po těch 5 letech najednou touží hrát prostě i ty složitější, nebo ty víc jakoby hardcore hry. Nechtějí si kvůli tomu kupovat Xbox, ale zároveň si chtějí hrát Mario a takhle. Tak možná, že jakoby uvažují tím způsobem, že jo? Jako, že to prostě že tu svoji stávající bázi, kterou si jako vytvořili, tak ji jenom jakoby posunou víc k tomu hardcore stylu. Ale jako mám z toho fakt jakoby dost smíšený pocity a nevím, no, jako jak se tohle to prostě vyvine, jestli jako teď prostě za rok se nebudeme bavit o tom, že prostě Wii U v této konkurenci, která prostě ten příští rok asi přijde, že jo, tak že prostě nemá absolutně naději na úspěch, že jo. Zároveň s tím mi Petr připsal do scénáře, já tě nabonzuju, Petře, jo, protože jasně, nabonzuju, na to nemám to vůbec jako... nic připraveného. Další novinku z konzolového světa. A ta byla přímo na Lukáše. To byla na toho Lukáše, jo. Tak jí řekni, prosím tě. Řekni mi to, jako kdybys to řekl Lukášovi. No v zásadě šlo o to, že Sony oznámila dneska novou verzi PS3, Super Slim. A začne se prodávat v Evropě už příští týden. A to bylo přesně mířený na Lukáše, protože on si PS2 kupoval někdy prostě, jako až se zlevnila kvůli 2-3 hrám. A to byl prostě dotaz na něj, jako jestli třeba by ho takhle nalákala ta PS3. A pak samozřejmě kvůli kterým hrám by byl schopný si tu PS3 koupit, jo. Akorát, že teď je to úplně lichý, protože Lukáš tady samozřejmě není. Chci se zeptat Pavla, že jo, no. Ten taky nemá žádnou konzoli. No. Ale mám Xbox, ale Pavel... Máš televizi? No, to můžeš tomu nejít? Celou dobu. No a ty si PS3 ani nikdy o tom neuvažoval, viď? Ne. Takže... ne, já nevidím jakoby důvod zcela upřímně, jakoby, jo, vzhledem k tomu, jaký hry na tom jsou, a jsem kovaný PC hráč, tak nevidím důvod si PS3 jakoby pořizovat. Řekněme, že nějaký ty Metal Gear by třeba bylo, to bylo to jediné, co by mě přitáhlo. Jako, jo. Jasný. Teď jako, když vyšly Dark Souls, tak teda to jsem jako hodně uvažoval, i když to bylo i na Xboxu, tak jsem uvažoval, že by jsem jako teda vzal PS3, jenže oni mi to pak vydali na PCčku, no. Tak... Ne. No, ani tohle snížení jako není zatím dost dobrý, není to dost dobrý argument. Plus navíc třeba co mám lidi kolem ani sebe. Ani kvůli Blu-rayu? No, to je právě o tom jsme se bavili nedávno se známým a já ty Blu-ray třeba jako nějak nezbírám nebo jako nějak je nekolektuju. Jo. Nemám takový ten syndrom toho, že musím mít knihovnu zaplněnou Blu-rayovýma diskama jako spousta lidí a myslím si, že to jako velmi brzo přestane být taky věc, která bude lidi tankovat, protože se otevřou všechny, i u nás se otevřou streamovací služby nebo cloudový nějaký záležitosti, odkud bude možný si ty filmy legálně za pár šušní stáhnout. Ostatně funguje to tak už i na iTunech, že jo, nebo na nějakých už službách, no, které jsou. 5-7 let a bude to u nás taky. No, bohužel, no, to je ta špatná zpráva, asi se budu muset někam přesilovat, kde už to funguje. A PS3 to kvůli Blu-rayům teda ne. A ty, Martin, jsi si koupil tu slimku? No, nekoupil bych si slimku, protože už mám PS3, no, tak jako... A jak často jako, ji používáš? Na hraní her? Ty bláho, to je dobrá otázka. Já mám pocit, že k ní teďko nejsou zapojený kabely a že jsem na ní už nehrál fakt jakoby hodně, hodně dlouho. Jako spíš, když se dostanu prostě k nějaký konzolí hře, tak spíš ji hraju na tom Xboxu. Protože ale to má jakoby jednoduchý důvod, že upřednostňuji ty Xboxový verze kvůli tomu ovladači, prostě, který mi jakoby sedí víc. A tyjo, na PS3 jsem hrál asi naposledy v Little Big Planet 2 nebo něco takového. Jako, no. Už je to fakt dlouho. Jako, no. A vidíš, já si koupím.
Protože mi chcípá původní PS3 launchová. No vidíš, tak to je pro Lukáše já, úplně, ne? Jako, a já to zrovna, můžeš prodat pod cenu. A já jsem na jakoby... To prodej Lukášovi, ne? Pod cenu, dej ne? Dej si ten mikrofon do Já vidíš, já jsem chtěl napít a chtěl jsem zároveň hovořit, že jo, takže... No ne, tak jako, jestli ti sice chcípá, ale vydrží ještě tak 3-4 hry, tak jí prodej Lukášovi. To ne, já jako třeba, pro mě ty Blu-ray hrajou docela jako důležitou roli, já nechci mít doma další krabici navíc, jakoby ještě special přehrávač. Hmm. Já taky nekupuju každý, ale já jsem si na Blu-ray koupil jako pro mě definitivně kolekce prostě sérií, které jsem chtěl mít, že jo, takže prostě Alieny, Vězní války. A já už si... Potkali se úkolí, no. Jo, jako, ať už na tom zlepšej cokoliv, tak už jako to nevylepšej tak, abych já to poznal, že jo. Takže tohle je pro mě definitivní verze, proto jsem si ji koupil a tak... To jsem si říkal u DVDček taky. To já právě ne, to já právě jsem jako... jich zas tak moc na DVDčkách nekoupil, že jo. Takže já, i kdyby se stalo, jakoby, kdyby prostě ten ty onlineové služby totálně převzaly tady v tomhle vládu, tak já bohužel si tu PS3 budu muset nechat, protože se chci na těch Blu-rayích na něco dívat. Hele, prosím tě, příště vždycky dokonči větu a pak to zdvihni, jo? Nezdvihej to během dokončování věty. Já jsem jak Schwarzenberg, když jako se melou, když sám mele hovadiny, tak spí, jo? Teda místo, aby mel hovadiny, tak spí a já, abych nemel hovadiny, tak si zvedám mikrofon. No. To jsou ty Blu-ray, to jsou ty filmy na Blu-rayích a to je tak jako a to je další krásný oslý můstek. Dneska je to plný jako oslých můstků. Doufám, že to pro nás něco neznamená, jako co bychom třeba nechtěli. A to sice, že Metro Golden Mayer se rozhodli natočit film podle Metra 2033, což původně, jak víte, určitě byla ta kniha od Dmitrie Gluchovského, posléze to byla ta hra. A teď se ta podle toho chce udělat film. Bude to produkovat Mark Johnson, který udělal Letopisy Narnie a Galaxy Quest, což takový... Což je docela jako zajímavý křížení, ale bude to jenom produkovat. A scénář napsal člověk, který testoval Tetris Evolution a Hot Wheels. Což... To je super praxe. Testoval? Je kvůli nějaký quality assurance. Aha. Hmm. Takže jakoby takový objev v podstatě. Jakoby... No tak... Tak, no. Jako, prostě, bude to všechno poskládaný z kostek, že jo, ty základy. On mezi tím, prostě, co tam těch 20 let quality assuranceoval Tetris, tak psal scénář k Metru. Přijde vám to jako dobrý nápad, tady tuhle, konkrétně tuhle tu hru, s tímhle prostředím postapokalyptickým a s tím poměrně silným. Knižní, jako to se neví. Proto je komplet. Práva na knihu i... Řekněme, že budou pravděpodobně dost vycházet z knihy, ze které vychází i ta hra. Jo. Takže přijde nám to jako dobrý nápad to předělat do filmu? To je úžasná otázka. To... Tyjo, já si na tohle téma vůbec nic nemyslím. To je prostě taková jako dobrý nápad. Tak jako v čem ti to zlepší jakoby zážitek, který jsi měl prostě, nebo zlepší, jakoby rozšíří ten zážitek, který jsi měl prostě při té knížce, asi v ničem, je to bude to adaptace, no, závislosti na tom, že se adaptace třeba... jako každá jiná, mě jako toho nepřipadá. Závislosti jako na tom, že se třeba zásadní... jako narážíme na filmy, které jsou udělané podle her a pak nad nimi tak trošku jako spráskneme ruce, jo? Tak jestli takováhle informace, že by mohlo se natáčet něco, co třeba souvisí s tou hrou, která byla dobrá, tak v tobě nevyvolává nějaký zděšení, jo? Prostě jako ježišmarja, to nedělej. Tak, jakoby, tak se víme všichni, že prostě kvalita filmu prostě není odvislá od kvality hry, že jo? Prostě dělá se podle spousty skvělých her, vznikly filmy, které stály za starou belu, takže stejně tak jako nejsem z toho nějaký vyděšený, protože nejsem nějaký jako zase obří fanoušek jakoby Metra, nebo nejsem jako, hrál jsem tu hru prostě nějakou dobu, ale rozhodně prostě bych neřekl, že mi to nějak utvělo. Pořád si hledal, kde můžeš vystoupit na Václava. Pořád jsem si říkal, že Davice, sakra, kudy ty vole, potřebuji na 26 rychle. Ty vole, nejede, nic, ty jede to jinam. Takže... Ani mě to nějak neděsí a ani mě to nějak nepřipadá, jako že tohle by byla konečně ta adaptace, která by prostě to nějakam posunula prostě tyhle ty herní věci, že jo. Zároveň tak tím, že je to podle knížky, nebo prostě podle mě to bude prostě spíš podle té knížky, tak jako to vlastně ani s hrama nemá tolik co společný. Mě trošku mrzí, že se toho neujali ta Rusové, že to nebo Ukrajinci. Co si tady radí? No. To, a to jako nikoho nechci urážet. Co si radí, že se to má natočit jako Stalker?
Ježiši, to by byl pěkný průser. To kdyby tady byl Lukáš, tak by ti na tohle něco řekl. Tak jako, tak to jako Tarkovský fajn. Ale vy jste u toho usínali, všichni by říkali, jak u toho usínali. Já to měl na 10 dní, tyjo, večerní seriál, tyjo, vždycky 10 minut. Jo, ty jsme to vyprávěli. No, pořád šli po louce, tak jsem to usínul. Já to viděl jako v jednom a prostě jako úžasný zážitek, o kterým jsem přemýšlel jako dalších pár let, co to znamená. Ne, to ne, ale... Ale řekněme si na rovinu, jako asi bychom od toho čekali něco trošku jiného, než jako umělecký film pro asi tak 100 lidí na světě, co chodí do artových kin. Já si myslím, kdyby to natočil Béla Tar, hele, tak to by jako mělo grády, to by trvalo třeba tak 6 hodin, bylo by to real time. Na konci by vylez na týdy. Víc. Já bych to viděl, jak byl ten režisér, co to točil Nightwatch, ten Rusák. Ten nějaký ten Ulambáta, nebo jak se jmenoval. ten by proto byl úplně stvořený, jako stvořený, to byly prostě v zásadě velmi podobný. Ano, tady... Bekmambetov. Takže Ulambáta. Bekmambetov je ten, který že teď udělal toho Abrahama Lincolna versus upíry. No, ale to je dobrý film. A to by byl skvělý. Jako, no. To by se hodilo. A oni Rusové, obecně, kdy se to tak chytil nějaký Rus, já myslím, že Bekmambetov tak není Rus, jo, že on je to nějaký. Kazach. Z nějaký jiný kraj. Kazach to je, no, jasně. A tak oni tam mají spoustu režisérů a vytvářejí prostě dobrých. A vytvářejí scifárny podle bratrů... Podejte mi záchranný lano, který napsali tu předlohu ke Stalkerovi. Strugackých. Vytvářejí jako krásný filmy podle bratrů Strugackých a tady u nás se o tom vůbec neví. Jo. A přitom opravdu je to nadupaný efektama, jsou tam dobrý herecký výkony, je to správně brutální. A tak MGM je ale prostě hollywoodská. Ale to je Hollywood, přesně tak. Jo, takže prostě tam asi... A navíc je to teda firma, která spíš dělá jakoby televizní produkci, než jakoby klasickou kinovou, jakoby hollywoodskou, tu vysokorozpočtovou. Že? Jako to je... Takže se tady teď bavíme o filmu, který pak budou dávat... Na nově od jedný od rána, ty vole. Proč co, na nově, ty vole, to budu dát na Barandově, ty vole, nebo na Metropolu, Tak možná se o tom pobavíme, až zase se dozvíme něco víc. A mám tady poslední novinku ve scénáři, která se týká Martinova oblíbeného Kickstarteru. A to sice, že studio Obsidian naskočilo na ten vlak jako toho úžasného, jako hurá, hurá, máme tady peníze z Kickstarteru, uděláme si hru a ohlásili, že udělají old school RPGčko, chtěli na to 1,1 milionu dolarů, dostali na to 1,6 milionů, o co půjde? Asi o fantasy. Dobře, je to prostě fantasy svět nějaký nový zase pěkný. To já mám rád, že nebude to žádný D&D, ale bude to něco. Já bych teda byl radši, kdyby to bylo fantasy, ale tak jako by budiš... Kdyby to nebylo fantasy, no. Když už na tom dělá Tim Kaine, tak by to mohlo být něco jako Arcanum, ale tak jako... Ale vysvětlete mi jednu věc, já jsem to teda jako v podstatě jediný, co jsem o tom čet, byla diskuze na Gamesech. A tam jako poměrně dost lidi jako nadávali, ne? Jako... Jo, hele, to je přesně to, ano, tak tomu se tady dostal Mick the Mage Prey. Nebude to obyčejné fantasy, jasně, že to nebude obyčejný fantasy, to je v pohodě. Ale oni nadávali, to prostě, a teď se mnou tam nebudou chlapci typu Smakey a možná Black Hand a další souhlasit. Oni nadávali, jako určitá část hardcore komunity nadávala na způsob, jakým oni pak oznámili ty stretch goals, že, jo, jako, jo, že jim přišlo, že z nich jenom tahají prachy z lidí, jakože prostě bylo to po 200 tisících dolarů, přidáme prostě postavu a tak dále. Jo, a Smakey měl docela, jakoby někam na, teď, abych nekecal, dobře, nadávali, si pižo. Tak někam napsal prostě a měl v zásadě pravdu v tom, že spousta lidí si neuvědomuje, že přidat postavu nebo jakoby questovou linii do takové hry není fakt jakoby prdel, jo? Že to je nadlouho a že prostě lidem totiž přišlo, že těch 200 tisíc je strašně, jo, strašně má, nebo moc. Málo nebo moc. Ono to prostě vypadá hrozně divně, když takhle jakoby kvantifikuješ no. ty jednotlivý herní prvky, jako přidáme vám tohle, uděláme konverzi na tohle, přidáme tam tohle a za každou tu věc je prostě po 200 tisících. Jako, evidentně oni prostě udělali dobrou věc v tom, že prostě podstřelili trošku ty náklady na tu hru, jako což
to si myslím, že je teď aktuálně na Kickstarteru jako největší problém prostě spousty těch projektů, že prostě oni vidějí, ha, ty bláho, funguje to, lidi tam přihazujou, tak prostě budeme chtít jakoby víc peněz, aby jsme tam měli nějakou rezervu a takhle. A spíš to vypadá, že je lepší to trošku podstřelit a pak očekávat, jako že ty lidi to samozřejmě prostě vytáhnou, že jo. A já myslím, že takže a tohle je jakoby motivace pro ně, jo. A jako je fakt, my jsme na to narazili, proto jsme mimochodem ještě nedali to hlasování prostě na gamesech o ty jednotlivé prvky, protože my jsme tam třeba měli jakoby věci typu dodělání komunitní sekce nebo prostě něco takového plácnu a u ní nějakou částku, že jo. A teď prostě jsem si říkal, že to fakt jakoby vypadá hrozně divně, když najednou řekneš, že prostě tohle bude stát, já nevím, 50 tisíc, jako jo, prostě najednou jako, tak jako prostě uvažuješ, jestli takovouhle věc by se, připadá mi to dost podobný, jestli takováhle věc, jakoby ty lidi prostě bude motivovat, nebo naopak, jakoby ne, oni to prostě zkoušejí, evidentně jim to funguje a části lidí to připadá jako už jakoby žebrání nebo nějaká jako vydírání, prostě typu chcete prostě 4 postavy, tak prostě musí se tam dohromady dostat prostě víc peněz, jo. Jako je to takový fakt jakoby já si myslím, diskutabilní. V tomhle případě ty lidi jim tam kolikrát jako ty prachy prostě přihodili, aniž by si přečetli, o co vlastně jde a jak to funguje, prostě viděli ty jména. Ale jo, dělali, tak jasně, já jsem na Brokensword taky přihodil, aniž bych si přečet vůbec, co to má být, aniž bych se podělal na to video. To já teda ne, prostě, to já teda ne. Já jsem tam jako dal $100 na Brokensword. Takže prostě, přečet jsem si, jaký jsou ty ceny, viděl jsem první jako nějaká jakoby fyzický provedení té hry a prostě to jsem jakoby dal, nechtěl jsem jakoby digitální kopii. A potom oni tam vlastně zkoušeli něco takového taky, že jo, tuším prostě, nebo u toho Project Giana, u těch Giana Sisters, tak tam bylo něco podobného taky, že prostě přidáme další levely, přidáme tohleto, akorát, že oni to vybrali jen tak, takže už se to tolik nerozšířilo, protože oni to jako nepřesáhli o moc, že jo. Myslíš teď tyhle Giana Sisters. No, tak ty to tam vlastně, ty to dovybrali, ale asi 2 dny před, nebo den před tím, než jim to vypršelo, a pak tam nahodili nějakou už evidentně předpřipravenou tabulku, jestli vybereme ještě tolik a tolik, tak tam přidáme nějaký další levely, jo, nebo něco takového. To už se nemohlo stihnout. A to už prostě neměli šanci, takže samozřejmě si myslím, že většina lidí tam přihazuje jako bez toho, aby jako na tím tím přemýšlel. Věří těm jménům, že jo, prostě hodí to tam. Ty jsi mluvil o tom projektu Jena, tak ještě taková jako vlastně zpráva mimo. Včera jsem se díval, jestli se podařilo zafinancovat i toho nového Texe Murphyho. Že jako ty prachy na to sehnali. A když to už sehnali už před té trojkou, ne? To já nevím, já jsem to nějak jako zjistil včera. Tak já jsem tam, to podle mě už musel sehnat díl, nebo dřív prostě předtím, protože na E3 jsem tam potkal toho jednoho kluka, prostě co to dělali, a ten už mi dával nějaký tričko a bylo tam napsáno jakoby backed on Kickstarter. Takže víš, že už tam bylo napsáno, že to je tričko pro ty lidi, co na to přispěli, tak už je měli udělaný. Martin, tak předpokládám, to je opravdu z kopce, jako na E3 si bral trička, teď v Kolíně si bral tašky, takže jsi tričkaři, taštičkář. A to jsem jakoby na to nepřispěl, že? A dostal jsem to tričko. Obsidian zneužívá Kickstarter na nacucání peněz. Nám říká jeden z našich posluchačů teď na chatu. Co by si k tomu dodal? Já mám na to takovou univerzální odpověď, která není úplně jako spisovná, ale takže... Tak ne, tak jako na to se dá odpovědět jednoduše. Nezneužívá, využívá. Využívá. Prostě jak Kickstarter je od čeho? Jako, aby si na něm vybral peníze, že jo? Aby si vytáhl z lidí peníze na hru, kterou chceš dělat. Ale konkrétně tady, myslím, že to byl ten samý člověk, jako by psal, že jak to, že prostě teda ty nezávislí v uvozovkách hry nezískávají tolik peněz, no tak protože nejsou tak známí, prostě jak tady ta studia, teď tam prostě dává. Evidentně fungují jména, jako a no prostě, jasně, ani nefunguje to, že prostě jakoby je to automatický, taky tam byla spousta pokusů i známých jmén, nebo aspoň třeba, já když jsem tam viděl třeba ty Winx, tu předělávku, tak jsem si říkal, ty bláho, jako na tohle bych přispěl, chtěl bych si to zahrát, no a myslím, že to byla jedna z mých nejoblíbenějších her, ale prostě CinemaWare si řekli za předělávku 20 let starý hry, $450 000, a to, tak mě to prostě připadalo, ty bláho, to mi připadá nějaký podezřelý, to je prostě nějaký jako divný, tam, jako nechtěl jsem přispívat na to, aby to studio přežilo, chtěl jsem, aby udělali tu hru, že jo.
a nejsem úplně přesvědčený o tom, že by to prostě mělo stát takovýhle peníze a nakonec oni z toho vybrali, já nevím, 50 tisíc. Ale prostě, jako dobrý příklad to, je třeba takový ten proti... Ale to je sorry, ještě to je no. Právě ten přístup, který oni jakoby kritizujou, že prostě kdyby tam CinemaWare dali 50 tisíc dolarů, tak jim pravděpodobně ty lidi přispějou spíš a následně mohli říct, dobrý, předěláme tam tohle a tohle, že jo. A tady jakoby Obsidian si taky mohl říct rovnou o 3 miliony, že jo. A prostě a ještě teď bychom se bavili o tom, že je otázka, jestli to vyberou nebo ne. No, no jasně. A tak podobně. A mohli tam rovnou napsat, bude tam 5 hratelných postav, bude tam tolik společníků, bude tam tolik ras a takhle. A mohli tam napsat rovnou ty a chceme na to 3 miliony. Tohle je podle mě jako z jejich pohledu jako šikovnější. No samo, jo, jakoby tak ve výsledku ti jde o to, aby si vybral peníze. A ne proto, aby si vybral ty peníze pro peníze, ale aby si teda mohl začít dělat tu hru, že jo. Takže jaký... Já teda nevím, jak vy, ale prostě já když jakoby přispěju na nějaký Kickstarter a oni tam prostě pak napíšou, přidáme tam něco, až to tak už jako to ignoruju. Jako já jsem na to jednou přispěl, to už netahá víc peněz ze mě, to tahá jasně. Víc peněz z ostatních jakoby lidí, který prostě si třeba váhají, jestli to mají dát nebo nemají, pak už vidějí, že se to zaplatilo a vidějí, že prostě pořád má smysl tam něco přihazovat. To je jako, co je na tom špatného? Jo, takže... No špatného na tom bude asi vždycky něco, každopádně. Mám nějaký oslý můstek po ruce? Jo, oslý můstek je tady ten jediný, ale to sice, že ve vás v obou pozoruju deficit nikotinu, což znamená, že skončíme tady s novinkovým blokem, odebereme se na balkónek a za chvilku přijdou dotazy. Dotazy nám můžete posílat na e-mail podcast@games.cz a nebo je volat, já už si přijdu trošku hloupě, když to takhle opakuju, na záznamník 226258505 a aby jsem nebyl sám, který je z toho bezradný, tak se zeptám, zavolal tam někdo, kluci? Ne. Mm-hmm. Takže... Ale jako tak víš co, tak oni teďko, on ten záznamník asi už je trošku outdated, jo, protože prostě tím, že se můžou ptát na tom chatu, tak jako... Ale mají tady tu možnost, aby byli slyšet v tom podcastu. A ještě tam jako mluví Lukáš. Jako a kdo sbírá dotazy? Na tom záznamníku. No. Jo, takže jakoby, když chcete slyšet Lukáši, dneska tady není, že jo, tak když se chcete poslechnout, můžete zavolat na ten záznamník. A nám přijde upozornění mailem, myslím, takže jo. To jako vychytáme. Každopádně na ten uvedený e-mail, to znamená podcast@games.cz, přišel jenom jeden dotaz tentokrát od Honzy Jindry Karáska, který tady řeší takovou technickou záležitost, a to sice, že poslouchá Fight Club na pochodu ze svého mobilního nějakého přehrávače, který je připojený na iTunes a chtěl by si poslechnout ty starší díly a říká, že problém nastává ve chvíli, kdy u vás na iTunes prakticky neexistuje nic jako archív, takže se tam vždycky nachází jen posledních 20 epizod. Bylo by tedy možné, abyste nějakým způsobem nahráli na iTunes i zbylé starší díly? Bylo by to možné určitě a jako já si nejsem jistý, jestli tam doprčit, jestli jakoby v tom RSSku už jako nejsou, jo? Jestli to nějak neusekává jako iTunes, ale... Každopádně jedno z řešení, který je teda trošku namáhavější samozřejmě, je stáhnout si tu MP3 nebo ty MP3 z Games z odkazu a hodit si to do iTunes, ono se ti to tam rozkatulkuje podle těch tagů, který v tom jsou. Já se tady mrknu jenom do toho RSSka, prostě aspoň v rychlosti. Prdě, ale proč mi to stahuje, jako já ho nechci stahovat, já ho chci otevřít. Kdyby to byl Apple, tak začnu nadávat, že to... Bude nadávat, že je to HPčko. Já nevím, tady to prostě nejde. Já se na to podívám potom, jako. Ale... Pohybové divadlo, tyjo. Podíváme se tomu problému na zoubek. Tak to byl ten jediný e-mailový dotaz, který přišel a teď jsou tady dotazy od našich posluchačů na chatu. Já to vezmu tak nějak odzadu. Co vy jako redaktoři, neměli jste někdy chuť vytvořit nějakou hru? Ptá se Noob a přidává ještě další otázku, jestli chystáme nějaké změny do Fight Clubu. Já jsem teď neposlouchal. Jestli si chtěl někdy udělat nějakou hru. Asi jo. Ty vole, tak jo? Rozveď, vole, ne, to ale všichni. Jako jo, tak já odpovídám na otázku. Já mám pořád v hlavě takovou tu jako svoji ideální hru, který by se kombinovaly všechny žánry a kde by se dalo volně prozkoumávat něco ve vesmíru, přistávat na planetách a každá ta planeta by byl vlastně jiný herní žánr a dělali by se tam jiný věci. Já potom, co jsem na střední škole viděl, kluky, jak chtěli dělat hru pro didaktika a plánovali to asi 2 měsíce,
A jako nakonec jediné, co vymysleli, bylo, jak se bude jmenovat jejich firma, a vymysleli logo té firmy a nakreslili si do notýsku takový schéma, tak tenkrát jsem si říkal, že prostě tohle je asi na mě moc jako... Hardcore. Moc jako, že na tohle to samozřejmě nepopírám, že teda jako to mohlo být jako chyba jako jejich, že jo. Asi byla. Ale, tak nějak tenkrát jsem si říkal, že asi jako dělat hry bych nikdy nechtěl, ale jako v průběhu toho, co jsem o tom psal, tak asi jako určitě mě to párkrát napadlo, jako že tohle bych udělal líp, že jo? Takový ten typický vávrovský syndrom, jako vidím všechno, co je blbě a udělal bych to líp. Že jo? Chystáme nějaké změny do podcastu? Časem asi jo, ale teďka nic konkrétního. Dobrá. Kdybyste měli nějaký nápady, klidně posílejte, jakoby nějaký takovýhle obecný feedback, jakoby se hodil, jo. Teď bude ta stovka, prostě po ní se třeba něco bude rád vymyslet jako u té příležitosti, nebo nějak jako kdykoliv potom. Ale čím lepší jakoby feedback a čím víc jakoby uvidíme, co prostě, a teď jakoby nemyslím feedback typu, jako, že tady není Dan, vole, nebo že tady není Drda, nebo takhle, jo. To nám k ničemu nepomůže. Jako. Od Kejze, jestli bude recenze na Faster Than Light, FTL. Jo. Hele, můžu přerušit, nedávejte Petrovi dotazy, na který si dá odpovědět ano nebo ne. Dobře, já to rozvedu. Jo, píše jí Aleš. Miru se ptá, jestli se nám někdy stalo, že jsme dostali hru na recenzi, která se nám zdála fakt špatná, ale zbytek světa jí dával devítky. No, to se mi stává docela často. No. Že se stalo u Alana Wakea, se mi to stalo, tohleto. A myslím, že tomu jsem dal 6 nebo 7 nebo něco prostě takového. Určitě jsem měl chuť tomu dát aspoň 6. A nevím, jestli jsem nakonec nevyměknul. Já myslím, že jsem tě potom nějak jako uargumentoval, aby jsem dal tu 7. No jo, stává se mi to jako, a občas ty hry třeba nepíšu, na recenze jenom je hraju a prostě říkám si, co na tom jakoby každý vidí. Vodská je krabicovky nebo digitální distribuce? Čemu dáváme přednost a proč? Já teda za sebe řeknu, že digitální distribuci, protože jak už jsem říkal předtím s těma Blu-rayema, tak nejsem moc jako ten, který by si zaplňoval knihovnu něčím jiným než knihama. Mně jako záleží na tom, co je to za titul, jako když je to prostě nějaká... Pořád mám jakoby pocit, jako třeba jsem měl u toho Broken Swordu, jako že to bych, tu hru bych chtěl jakoby vlastnit jako na disku, jo. A mít jakoby něco teda fyzického, jako že prostě Broken Sword, ale většinu her asi prostě taky dneska, když to řeším, tak si koupím, třeba Witcher 2 jsem si koupil digitálně, přestože je to taky jakoby hra, která mě hodně zajímala a všechno, ale koupil jsem si digitálně, mi to připadalo jako nejjednodušší zrovna v tu chvíli, v těch asi 11 večer. Prostě kdy mě to tak napadlo, že si ji koupím, tak jsem prostě šel na GOG. No. Petře? Hele, krabicovky v zásadě jenom u konzolí, tam už se to taky pomalu mění. Ale pokud vyloženě nemusím, tak jenom digitál, já jakoby ve speciálních edicích ani tady těch srdcovkách už nejedu. Já myslím, že jsem tady říkal kolikrát, mám teda doma spoustu jako ještě her, ale když jsem se naposled stěhoval, tak od většiny z nich jsem vyhodil krabice, nechal jsem si prostě jenom média v normálních jakoby malých DVD. To jsem udělal chybu, protože ty média už jako dávno nefungují, ale ta krabice byla jediné, co mi čistě. Ale jako já já ani nechci, aby mě něco zbylo. Jakoby, většinu z těch titulů, když teda je to fakt echt jako věc, kterou chci mít, tak si ji dejme tomu koupím za pár šupů na Steamu znova. To je moje jako, moje kredo. Já prostě nechci mít doma bordel z těch her, že? Knížky jedině. Vaser se nás ptá, jestli někdo z nás ještě hraje Secret World, protože to hrál Karel a ten už teď zase jako jeden Guild Wars 2. Za sebe ta, že ne, a docela mě to mrzí, ale zároveň prostě vím, jaký v té hře je riziko. To znamená, že bych u toho byl přilepený a nebyl bych schopný se od toho odtrhnout. Jednu takovou hru teď doma mám, sice není tak úplně jako MMORPG, ale Dark Souls mi stačí na to, aby moje produktivita práce padala dolů. No, já jsem to bohužel ani nezačal hrát, přestože jsem se na to chystal, tak měl jsem tam nějaký technický problém při tom spuštění, jako nějak mě to tam nechtěl pustit na ten můj account a to bylo nějak okamžik, kdy jsem měl chuť to hrát a pak už jsem se na to vůbec nenašel čas, jako, taky mě to štve. Jako. Já jsem se to ani nechystal hrát a
a ani to někdy hrát nebudu. Sky, tady má ještě jeden dotaz, co všechno se chystá za další speciály. Byly zmíněny Guild Wars 2, bude i Borderlands 2 nebo nějaká další hra, co v dohledné době vyjde? Hele, Guild Wars 2 zatím to... To nebylo jako speciál. To nebyl speciál a to ani neplánujem, jo, protože upřímně řečeno, na to bych víc z nás tady tu hru muselo hrát, jako co vím, taky hraje jenom Karel, že jo. Nevím, jestli třeba Aleš se na to někdy chystá, ale to... To bude asi fakt zážitost jako klasického podcastu. Jasný. Borderlands, těžko říct, zatím asi spíš nechci nic slibovat, vypadá to spíš, že ne. První takový kandidát, kterýho jsme si říkali, co jsme se bavili, tak byl Assassin, že uděláme. My jsme jako chtěli ty speciály, od začátku jsme prostě mysleli tak, že budou třeba, já nevím, 4 do roka, jako, jo, což už vlastně, když uděláme Assassina, tak to jakoby vyčerpáme a to jsme nezačali na začátku roku. Že jakoby je to dost jakoby výjimečná akce, je to poměrně dost jakoby náročný jako na přípravu a takhle, takže já si myslím, že asi ten Assassin a asi nic jiného asi do konce roku nebude už. Byla tady otázka, teď už nevím od koho, protože to je hrozný zmatek v tom chatu, na jakou hru se těšíme, je to taková jako standardní otázka, je nějaká, na kterou se těšíte? Hru teďka momentálně? No. Hru, Petře. Jo, v pohodě, já prostě... Ví to s tím gamepadem, jak? Jo. Když pominu prostě Dishonored, jo, tak tam mám bohužel teďka docela dost her, který už vyšly třeba teďka v létě a neměl jsem absolutní čas se k ním dostat a těším se, že třeba jako budu mít teďka chvilku, když už jsem si skoro vyřešil všechny ty průsery, který jsem si tady napáchal ve škole a tak dál. Takže se k ním dostanu. Hele, MakeDamage píše XCOM, jo, určitě potom jejich československým preview mám velkou chuť si to zahrát. Tyjo, já nevím, jako těším se docela na, ne, ale docela, jako není to prostě to, těším se na Tomb Raidera, těším se na Dishonored, na obojí tak zhruba prostě stejným způsobem, těším se na Double Fine Adventure a na Broken Sworda, tyhle ty dvě, a i třeba Cave, jako si myslím, že bude prostě hodně jakoby pro mě zajímavá zážitost a z těch nejbližších věcí se těším, až si zkusím Rocksmith konečně. Já se s váma shoduju na tom Dishonored, to tady trošku zatýzuju, že bude rozhovor s Harvey Smithem brzo na Gamesech, který jako je velmi výživný. A pak ještě mluvil jsem tady o té hře, myslím nedávno, je to taková nějaká z Kickstarteru, co snad brzo vyjde, jmenuje se nějak jako Alone Planet nebo něco takového, astronautovi na Marsu, který tam najde sovětskou základnu a je to jako thriller, nevíš, jak se jmenuje, Petře? Nepíš. Tak, teď jsem zase neposlouchal. Myslím, že jsem mluvil nedávno, na to se těším a pak na Cave, jak říkal Martin. Kukla, kdybyste měli svoji hru, kterou jste si s kamarády udělali doma, strávili jste nad tím rok či dva, poslali byste ji na IGF? A co si myslíme o politice IGF? Já vím, že jsou tam různý jakoby třenice a kontroverze. Aspoň z pohledu samotných nezávislých vývojářů, já jako člověk zvenku to vnímám jinak. Já vnímám IGF jako dobrý upozorňovátko na zajímavý indie tituly, protože indie scénu nesleduju zase tak jakoby úplně, že bych věděl, že třeba se na něčem začalo dělat a má to víc za rok nebo za půl roku. Já většinou tak měsíc před vydáním třeba té hry zjistím, že je strašně zajímavá hra, že? Takhle to mám na indie scéně. A to IGF na to prostě mě upozorní dopředu. Že? Někdy třeba trošku moc, viz FES. Ale jinak bych to tam asi určitě zkusil, protože je to pro mě reklama jak blázen, že jo, tak jako samo, bych byl sám pokud je ta sobě. Hra dobrá, že jo, pokud ji nevyberou, tak zjistíš, že jako třeba ti tam něco chybí, je to nějaký prostě feedback. Taky dáš na Steam Greenlight, že jo. Je to jakoby nějaký feedback prostě pro tebe, že to to, no, jako pak se můžeš bavit o tom, že to jsou hajzlové, že tam dávají nedodělané hry nebo hry, které prostě vyjdou bůh ví kdy a porovnávají s hrama, které už jsou hotové a tak, no a to už je jiná kapitola. Rozhodně. Zahrajete si ještě občas old school RPGčko jako Baldur's Gate, Planescape, Icewind Dale nebo Fallout, Septa, Lovell? Ne. Já taky ne. Já to občas nainstaluju, to, tyjo, moc dlouho mi to nevydrží. Není na to čas. Teda no, jednak teda jakoby nechce se mi obehrávat nebo věnovat opravdu hodně času jako titulům, který jsem hrál už několikrát. Ale dejme tomu, že když si koupím něco na GOGu, třeba Ultimate, tak jako minimálně se na ně podívám. Zahraju si to hodinku dvě.
Ale jinak teďka čekám, co vyleze z Obsidianů, že jo, jakoby. A v momentě, kdy to vyleze a bude to prostě a la Baldur's Gate a tak dál, tak rozhodně tomu ten čas budu chtít věnovat. Router se ptá, jestli se nám někdy stalo, že nás nějaká hra dojala a která to byla. Neřešili jsme už tohle. Asi jo, no. Tady u těchto otázek si člověk musí dát bacha, aby neřekl něco jiného. Ne, a především, která mě dojala tím, že byla tak blbá. V poslední době. Hele, mě v poslední době dojalo písnička k Dishonored traileru. To vlastně není jako hra, ale dojala mě, že je tak dobrá. Písnička k Já nevím, jako tak prostě takový ten projímací efekt mají prostě Aika, Kolosusy a prostě tady tyhle tituly, ale jestli ten dotaz byl jenom maskovaný dotaz na to, když jsme brečeli, tak já nebrečel, prosím vás. Jo. Je fakt, že jako v tom směru mě dojali otázku. Dark Souls, ale ty mě dojali jako tolikrát, že jsem chtěl rozflákat svým klávesnici. Protože jsi zvlátil. Brečel jsem zoufalstvím. No. A potom je tady, pánové, to je na vás dva, dost jako otázka od Tabáka. Kdo je letos králem fotbalu, PES 13 nebo FIFA 13? Hele, PES. Minulý rok jsme psa prošvihli. Můj pes teda, doufám, že ještě chrápe. Mě to posloucháte teď, jako dávěj. Jo, dobře. Minulý rok jsme psa na Games prošvihli, protože jsme nebyli schopni dostat prostě od nikoho, Konami tady nemá oficiální zastupce, nikdo to tady nedistribuuje. Ale letos to tak nehodlám nechat a jakýmkoliv způsobem prostě tu hru si seženem, ale já zatím hrál jenom FIFU. Psa jakoby s psa jsem hrál demo a neuměl jsem si podle toho úplně udělat jakoby názor, jaký to bude. Takže FIFA zatím so far jsou very good a PES nevím. Já jsem FIFU hrál jenom pár zápasů někde, takže zatím jako nedokážu hodnotit. Teďko až dopíšu to NHL-ko, tak příští týden, až přijde FIFA, tak si ji určitě vyzkouším. Jako, rozhodně to jako hodlám hrát nějakou dobu zase. Je tady od Tuřína dotaz na to, jestli máme rádi Dragon Age značku a co říkáme na trojku. Já jsem zvědavý, já teda dvojku jsem nehrál, ani hrát nebudu, jedničku jsem hrál a jako nebylo to špatný, ale jako zrovna mě to zastihlo v době, kdy mě ta fantasy, jako obecně fantasy věci moc nebrali a tohle prostě bylo fantasy, takže vím, že jakoby objektivně to byla výborná hra a jako i to tam vidím, že je výborná, ale neměl jsem chutí jakoby nějak adorovat ani zpětně. Ale jsem zvědavý, co s tím udělá prostě ten Frostbite, jako jestli to bude mít vůbec nějaký vliv ta technologie na to a kam se posunou a tak dál. Já nemám názor. Já jsem dohrál v obojí, oba dva ty díly. Částečně z donucení, ale jako částečně z donucení. Dokonce i několikrát. Bojový pes ale, Mabary. Takže já mám jakoby tu značku docela rád. Dvojka se mi teda jako řekl bych spíš nelíbila, než líbila. Prostě byla málo to taková... Málo postav ze ZZS, jo. Byla to jako kdybych ji recenzoval tenkrát, tak bych fakt jakoby uvažoval někde mezi 6, 7. Prostě fakt ta hra mi nepřipadala příliš povedená. Ale na trojku jsem zvědavý, rozhodně, prostě zase jako, samozřejmě, dvojka se mi, jak jsem říkal, spíš nelíbila, než líbila, ale nějakým způsobem na ní jakoby si občas vzpomenu, takže to prostě není úplně jako hra, která by jako tak prosvištěla kolem, prostě člověk to zahrál a prostě kašlal na to. Občas si vzpomenu, když něco třeba píše se článek o nějaký podobný hře nebo takhle, tak si jakoby člověk tak občas to začne srovnat nebo vymýšlí nějaký paralely a zrovna mě jakoby hodně často napadá Dragon Age 2, takže jakoby nějakým způsobem to asi ve mně něco zanechalo, ale trojka, co se tam přerazil, co zabil.
ale trojka rozhodně se zařadí asi mezi. Já mám teda obecně radši mám spíš Mass Effect jako značku, než jako Dragon Age. Já se to snažím natáhnout. Nemusíš. Nemusím. Nemusíš. Protože je tady ještě jedna otázka od Sounds Like Sounda, která se týká, jestli jsem to dobře pochopil, toho stýho podcastu Fight Clubu. Jestli tam budou nějací hosté, nebo hosté budou fanboys a fangirls. Ta fangirl, on to jako schválně napsal v jednotném asi, aby pozdravil Amy Lee. No, hosté, jakoby, který budou v tom publiku, tak to jsme předpokládali, že byste byli vy jako čtenáři, ale hosté jakoby do toho, ty jako mluvící, tak to bychom tam určitě chtěli. No. Ale otázka je, jakoby fakt těžko teď slibovat nějaký jména, my asi budeme zkoušet samozřejmě všechny ty takový ty nejvíc známý firmy, ty nejvíc, který se prostě řeší, že by mohli přijít, ale samozřejmě něco... Samozřejmě je to něco jiného pro ně, jakoby přijít prostě sem k nám a tady prostě něco kecat do přenosu v porovnání s tím, jako jít někam před 30 lidí a prostě povídat. Takže možná se některým z nich nebude prostě chtít z tohohle toho důvodu. Dobrá. Petře, sedni si na zadek tady. Ach jo, ty vole. Jsi sabotér, ty vole. Neuvěřitelný. Pojď, prosím tě. Nasaď si mikrofon. Co to je? Zabavuje se, je prospěch vydavat. No to ne, vole, moje uplatky. Potřebuji tu krabičku. Tak. Co to je? Resident, vole. Co mi to posílá? Ty vole, ještě tohle. Dobrý, pokračujem. Jo. Ale rychle. No to rozhodně. Tak to by byly všechny dotazy, které jste nám poslali po mailu a nebo jste se ptali v chatu při našem živém vysílání a teď je tady soutěž. Minule jsme soutěžili o Arma 3 triko, blog, career comment a mačkací granát oblíbené hry tady Martina Bacha z Ramba. A ptali jsme se vás, kolik her musí letos Honza Modrák, náš minulý host, dohrát. On tam zmiňoval, že musí dohrát ještě 20 her a správně odpověděl Michal Vajrauch z Prahy, takže Michale, to kombo, který jsem tady vyjmenoval, tak ti dorazí poštou, pošle ti ho tady nebo sám velký. Nebo se pro něj z Prahy, tak se pro něj někdy může stavit. A nebo tady. Se pro něj stav. Napiš maila, když tak, kdyby jsi se chtěl zastavit, tak napiš maila. Možná uvidíš i Petra Poláčka, který teď i řekne, o co budeme znovu soutěžit. Tentokrát máme tam teda ještě nějaký trička, který komand a tak dál, nemůžeme to dávat furt stejný, že? Takže tentokrát jsem tam vyhrabal a už jste to nechtěli, já se uklidně nechám, je to Devil May Cry HD kolekce na PS3, čili je to první, druhý, třetí díl. A tohle to můžete vyhrát, pakliže odpovíte správně na otázku, na jaký mobil udělal Miloš Enderle, náš dnešní host, svoji první aplikaci. Posílejte odpovědi na e-mail podcast@games.cz a příští týden z těch správných odpovědí tady Peťa, pakliže se přestane radovat z železných krabiček, které mu sem chodí jako úplatky, tak příští týden jedno z vás vylosuje a ten vyhraje právě toho Devil May Cry tamhle. A ta železná krabička půjde časem do soutěže taky samozřejmě, ale bez obsahu. No, tak dostanete aspoň krabičku, když už nic jiného časem. A to by bylo všechno pro tenhle podcast, takže se rozloučíme. Martine. Naschle. Petře. Nazdar! A ještě neodcházejte, protože tady pro vás mám 690. pravidlo klubu rváčů, které zní: dávejte si po ránu pozor na opilé velrybáře.